Vítejte u třetího dílu minisérie, kde si povídám s Jardou, který byl kategory manažerem pro Datart, Pet Center, ale i třeba Megapixel. Povídáme si o propojení dvou důležitých světů, což jsou digitální performance marketéři a nákupčí. Dostáváme se do toho takového nejpalčivějšího tématu a to je už opravdu pojďme si říct, co na té spolupráci je potřeba udělat a jaký jsou ty aktuální problémy, které tam třeba jsou. Když se bavím s e-commerce hráči, tak častá moje otázka je, jaké jsou plány na příští rok. Jo, kolik chcete růst? Jo. Většina e-commerce hráčů chce růst, ať už v profitu nebo v objemu tržeb. Řekněme, že má e-shop cíl růst o 30% třeba meziročně nebo 40%. Což už není jako malý číslo rozhodně, ještě s tím, co se děje na trhu. Ty víš, že firma chce růst o 20, 30, 40% meziročně jako nákupčí. Dostaneš takovou informaci pro svoji práci? Jo, 100%, protože vlastně třeba v Datartu se pracovalo přesně tak, že hele, firma má nějakou jako, tam šlo se z dvou cest, jako z vrchu, hele, firma by chtěla růst o 15%, jo. A pak ze spoda, každý ten kategory manažer si v té svý kolonce, v té svý kategorii vlastně namaloval, co se bude dít příští rok. Hele, budou tam nějaký zásadní novinky, nebo ten trh padá a vidím to, že prostě hele, autorádí se prodává čím dál míň a velice pravděpodobně se bude prodávat čím dál míň. I ty dodavatelé mi říkají, hele, letos jsme na trh dodali, nevím, celkově 50 000 kusů, na příští rok počítáme jenom se 30 000 kusy, a já mám share 10% trhu, takže vím, že prodám jenom 3 000 kusů, ne 5 000 kusů. A z takových jako se skládá mozaika, z takových detailů se skládá mozaika ze spoda, třeba v Datartu, kde vlastně složím ten svůj plán té kategorie, ty kategorie se pak poskládají a takhle se to dá vedle sebe. A teď se řeší, jak moc velký rozdíl to je. Jo? A handrkuje se prostě nějaký vedení a nějaký cíle a sebevědomí samozřejmě versus nějaká, když je to dobře udělaná ta práce ze spoda, nějaká realita toho trhu. Jo. No a pak to znamená to, že dobře, já teda autorádii prodal letos 5 000, příští rok to vypadá na 3 000 a mám share 10%, co se musí stát pro to, abych měl share 20% a prodal jsem jich teda 6 000 příští rok. Jo. A to je zase něco, jako to už je zase ta práce toho kategorie manažera, který zase řeší s tím dodavatelem. Hele, tak co pro to můžu udělat? Jo, super. Protože proč se na to ptám? Příklad z praxe. Řídila jsem marketingové oddělení a přesně cíle meziroční, jaký má být růst. Reportovali jsme, splnili jsme cíl, super, jako dává to smysl, dostali jsme se tam. A vlastně zpětná vazba od vedení byla, no jako tak jasně, že rostem, když máme o 20% větší zásobu a širší portfolio, než jsme měli jako loni, tak to i kdybyste nic moc neudělali, tak byste měli vyrůst. Jsme byli, tak OK, tak vlastně to jsme teda asi toho moc neudělali, protože vedení očekávalo, že bude minimálně 20% růst, protože byla zkrátka větší zásoba, v tu chvíli bylo víc co nabídnout zákazníkům a... OK, a to, že je větší zásoba automaticky, já když prostě prodávám rybářské potřeby a od nového roku budu chtít prodávat kola, tak já nevím, kolik těch kol prodám, to je jako přeci... Mě právě zajímá tvůj názor tady na tuhletu myšlenku, že automaticky bych měla růst a nemusela bych se zásadně přičinit, pokud prostě zásoba je jako větší. To, co vidím v e-commerce hodně, to je přesně jsou jakoby střední e-shopy, řádově to budou asi desítky milionů, tam bych to asi tak nějak zastavil, můžu to být i vyšší, kde prostě přesně e-shop, který má vlastně vyřešenou logistiku, má vyřešený jako finance a tohleto zázemí, jakoby ten provoz v podstatě. Teď má nějakou velikost té své kategorie, postavení na trhu, lokálnost, nevím, něco a prostě není schopný prodávat víc, ani kdyby se přetrhli prostě, on prostě nemůžou prodávat jako všechny sněhový řetězy prostě na trhu, prostě nejde to. A přesně takovýhle e-shop typicky si řekne, tak co kdybychom prodávali, já nevím, psí žrádlo, že jo. Ideální kategorie, ještě to ty lidi objednávají opakovaně, super, sklady máme, všechno máme, super. A jako vidím to dost často, že
jako typický e-shopy, který jako prodávají jednu kategorii, úplně jako nesmyslně začnou prodávat jinou. Jenom proto, aby přesně jako mohli růst, jo. Což já jako, asi se nedá říct, že to je špatně, když to jako funguje, no ale to, co pak vidíš, je to, že jako, jak oni získají ty zákazníky, proč bych si já kupoval pytel s žrádlem pro psa na e-shopu, který prodává sněhový řetězy, no je to jenom ta cena, nic jiného, že jo. A trošku jako dostáváme do toho, že ta e-commerce jako začíná požírat sama sebe, že jo, prostě, kdy prostě ty kategorie se tak strašně prolínají, že pak mají opravdu výhodu, ale jako ono to potkává i ty specializované e-shopy, jo, prostě půjčím si Ruslana Skopala a trenýrkárnu, kde prostě on je schopný prodat nějaký objem trenek, jo, a už ví, že prostě jako pravděpodobně, nebo bylo by hrozně moc drahý, ten ROAS by tam brutálně nevycházel, kdybych se snažil akvírovat ty nový zákazníky, kteří si to dneska už u něj koupit jako opravdu nechtějí, ale chtějí zajít do toho Lidlu, nebo nevím kam dneska, jo, prostě kde si kupují lidi trenky, nevím. A prostě ví, že už jako to, tam ta křivka je prostě tak zlomená, že to nemá smysl. A ta velikost toho trhu je prostě už pro něj limitem. Jo. Takže takový e-shop samozřejmě mu nic jiného nezbývá, než říct, no tak dobře, no tak budeme prodávat i něco jiného. Dobře, když jsem trenýrkárna, tak můžu začít prodávat, já nevím, župany nebo plavky a furt jsem jako relativně safe, ale rozhodně nemůže prodávat, nebo no znamená, já si nechtěl prodávat skříně, jo. Rozumím. A ono to je právě, buďte se dát do hloubky nebo do šířky toho produktového portfolia a když půjdeme jako víc do šířky, co ovlivňuje jako novinky na skladě, nebo jak jsi pracoval s novinkami, protože zase, jsou to krásný oslí můstky, specifické strategie v reklamách a v kampaních na novinky zase je diskutované a často aplikované téma a strategie v kampaních. Naskladňuješ nebo vybíráš, chystáš se nakoupit nový produkt. Jak se to stane? Proč si ten produkt vybereš a je pro tebe novinka nějaká specifická kategorie v rámci tvé ABC metodologie na skladě? Jak se s tím pracuje? Jo, 100%. To je zase nějaký další level toho, jak se chovám k těm produktům a každý kategorie manažer by měl mít nějakou kolonku v tom reportu nebo sloupec, řekněme, kde má označený, jaký to je vlastně produkt. Nebo já měl úplně nejradši, když jsem měl ještě jednu kolonku, že to je novinka, takže to je typicky třeba, první naskladnění je mladší než 120 dní. Tak se k tomu produktu chovám samozřejmě úplně jinak. Jo. A já měl ještě rád vedle sloupec další a to je to první, jako historicky první naskladnění. Že mi tam jako zůstává. Že nejenom, když to je novinka, tak to vidím, ale vidím i prostě ten produkt, jestli ho mám skladem, jestli ho už mám v té nabídce jako 2 roky, nebo 5 let, nebo 10 let, tak se taky k tomu produktu chovám trošku jinak. Jo. A je to zase nějaký další dělení, jak se dá na tu skladbu toho produktové nabídky dívat. No ale co ovlivňuje tu novinku? No tak zase se vrátím jako typicky k dodavatelům. Nejtypičtěji to bývá tím, že dodavatel prostě, který vyrábí sluchátka, tak přijde a řekne, a tak tady je nový sluchátka prostě a mají takovou a makovou funkci, že jo, a tak dále, nebo jsou červený a tak dále. A teď záleží typicky, jaký máš vztah s tím dodavatelem, že jo, jestli prostě jako listuješ od něj všechno, co mám v nabídce, nebo řekneš, hele, já na tohle jako vlastně nemám místo třeba na prodejnách, nebo z nějakých jiných strategických důvodů se mi to nehodí, protože dodavatel B tady byl před týdnem a já červený sluchátka už v nabídce od něj mám a prodávají se tak málo, že já vlastně další červený nechci. No. Ale nejtypičtěji to bývá prostě ten dodavatel. Okay. Pak je druhá věc, že to bývá samozřejmě nějaký trend, což už je vlastně ale teda ukázka na špatnou jako práci toho kategorie manažera, protože ten kategorie manažer by měl vidět trošku do budoucna. Jo? A prostě když jste větší firma, tak jezdíte na nějaký veletrhy, jezdíte na nějaký třeba i zahraniční, kde vidíte, co je trend v zahraničí. A to myslím, že to je ve všem, že prostě když je něco v Americe rok, 2, tak to pak prostě přijde do Evropy. A já teda jsem viděl jako i v pet businessu, i v další, že to prostě tak opravdu je. Prostě když v Americe letí, já nevím, kapibary, tak sem přijdou, jako, a už jsou tady, že jo, prostě, jo. Ale je potřeba říct, že a tady se asi neshodnu s většinou, nebo nevím, jak kdo to má, je to hodně asi individuální, ale není tak dávno, co jsem s někým řešil jako vodítka pro psy a
a že prostě když jsou teďka kapibary letěj, tak musí být v nabídce vodítka s kapibarama, jo. A jako dobrý musej, ale ta energie vydaná, pokud nějaký dodavatel nepřijde za mnou, tady je máš a jsou za dobrou cenu, vydaná energie na to, než já najdu nějaký dodavatele, kdo to má a tak, versus ty reální prodeje, to, že to je fancy trendy a teď to jako hrozně letí a je to jako na všem, je jedna věc, ale otázka je těch prodejů, protože pak prostě přijdeš na to, že vlastně vodítko pro psa chce většinou typicky jako černý. Prostě se 80% vodítek pro psy se prodává černých a je úplně jedno, jestli teď letí kapibara nebo plameňák nebo cokoliv jiného. Jo. No a takže... co když by ty kapibary ale nalákaly nový zákazníky a ty ale ve svých reportech nevidíš, jestli ten nákup je uskutečněný stávající databází zákazníků anebo novejma, jako prvně nakupujícíma, řekněme. Jo, to nevidíš, no. To nevidíš, typicky to nevidíš a záleží na co to je za kategorii, no. Tak jinak se budeš chovat k vodítku, který si koupíš jednou za, nevím, 3-5 let třeba, nevím. A jinak se budeš chovat k zákazníkovi v FMCG, kde prostě ty granule kupuje každý měsíc, jo. Protože to už je to, co dokáže potom vlastně jako ovlivnit ten specialista a ten marketingový tým většinou by měl mít takovouhle informaci. Jestli teď je i cíl zvyšování třeba toho market shareu, to znamená, chceme akvírovat nový zákazníky versus jde nám opravdu teď hlavně o profit, je jedno komu, hlavně to prodejte třeba s dobrým ziskem a zase jsou tam odlišný cíle, odlišný strategie a už toho začíná být poměrně jako hodně. No. Hele, řeknu 2 krátký příběhy, jo. Alza, když dneska už je to fakt jako obr v podstatě Amazonu, jo, že fakt jako cokoliv, prostě dneska zrovna ráno jsme řešili desky na písmenka pro prvňáčka a já říkám, proč by se chodila do nějakého papírnictví, já to prostě objednám na Alze, samozřejmě, že to tam bude, no samozřejmě, že to tam je, jako jo. A hrozně rozkročený, ale co na tom chci ukázat, v momentě, kdy Alza byla jenom elektronika a vždycky, když vstupala do nějakého nového segmentu, tak první, co bylo, tak šla cenou. To prostě taky je. Urvat prostě co největší share toho trhu, udělat si vlastně jako závazek vůči těm dodavatelům, protože prostě když seš Alza a děláš mě jako dodavateli 30, 40, nedej bože víc jak 50% obratu, no tak samozřejmě, že se k té Alze chovám úplně jinak, než kdyby ode mě odebírala prostě a bylo to pro mě 2% obratu. A to Alza umí velice dobře, nebo historicky předvedla jako majstrštyk v podstatě ve všech kategoriích, co jsem viděl, kde jako se rozkračovaly. No a uměla ale pak jako vyždímat ty dodavatele, takže pak jako tu cenotvorbu narovnávají, jo. Oni nechtějí prodávat levně, protože mají skvělé služby, mají, já nevím, Alza Plus, ježiš, to bez ní tak jak reklama na Alzu, panebože. Ale jako dělají to fakt dobře, že obsadí tu kategorii a pak Alza tam přidanou hodnotu bezesporu pro zákazníky má, ale ta něco stojí. A oni vědí, že to nejde rvát tou cenou do nekonečna, takže pak tu cenu zase musí zvedat nahoru. Ale když tu kategorii obsazují novou, tak samozřejmě, že jdou vlastně jako typicky cenou. Jo. Ale pak jsou druhý příběh, MOL, který měl dlouhý roky nastavenou strategii na to, že jdeme rvát market share. Já jsem tam historicky byl, myslím, jednou na pohoru a vlastně jsem se ptal jako na tu strategii a tak a jsme říkali, tak tam vlastně, nevím, jestli to byl šéf nebo šéfka jako toho oddělení celého nebo nějaký kategorie a říká, no u nás je to jednoduchý, máme teďka jasnou strategii na 3 roky a to je market share a nic jiného nás nezajímá. Ale jasně, že pak musela být 1,5 miliardy ztráta na konci roku každýho, to bylo jasný, ale no, tak jak to dopadlo, všichni viděli. Jo, tady jsou právě zajímavý nejenom ty jako poznatky, ale znalosti z těch obou světů, že ty o tom přesně mluvíš, jaká je nějaká třeba cenová strategie, když se dobývá nová kategorie nebo nový jako trh, market, ale zároveň ještě třeba v tom marketingu tak je trochu jiný pohled a nejenom o tom, jaká je třeba ta cena, ale jestli jsou nějaký produkty z nějakého důvodu a nenutně hned cenou atraktivnější pro takzvaný jako first buyers, ty, který v tom e-shopu nakoupí vlastně jako třeba poprvé. A tohle je zase ještě nějaká jako jiná strategie, kterou zase řeší marketing. Jestli ve chvíli, kdy dostane marketingový oddělení cíl, chceme teďka víc otočit ten směr, pojďme opravdu na nový zákazníky, tak pojďme ale vybrat, jak to uděláme a to typicky by měla být kampaň, která obsahuje takový produkty, který vlastně jako
jsou nějak atraktivní pro ty jako prvně nakupující. Což ale třeba zase nevidíš ty ve svých reportech, ale třeba markeťák to třeba v Google Analytics a podobně, tak to vlastně jako vidět může. Takže zase možná zajímavý pohled, který nevím, jestli pro nákupčího by byl nějak jako důležitý, to asi ne, protože sám říkáš, že jako workload je už poměrně jako velký, ale zase jako se mi líbí, jak ty světy by měly být ještě víc propojený a jak je tam tolik možností, že je těžký si jako vybrat tu správnou strategii a jakýkoliv další kontakt s tím nákupčím může tu strategii pomoct jako zpřesnit. Vede nás to k marketingovým jako kampaním, ale takovým nějakým větším a jako společným třeba. Jo. Typicky zažila jsem přípravu velké kampaně na, teď si vymyslím, kávovar třeba, nebo nějaký nový modely. A velký rozpočty, branding, performance kampaně, videokreativy, bannery, všechno tohle to běželo. A pak produkt nebyl na skladě. Jak se to stane, tohleto? No, tak občas se to stane. Tak může být, už jenom třeba můžou být firmy, které mají třeba jako problémy s cashflow, jo, takže třeba nezaplatí faktury dodavatelům a prostě to zboží ten dodavatel jim prostě jako nepošle. Jeden scénář. Další scénář je, že samozřejmě většina zboží sem putuje z nějaký části světa a na té cestě se toho může hodně pokazit. Nebo typicky na celnici se může něco zdržet, nejsou nějaký dokumenty a tak. A zažil jsem prostě už fakt jako když se jako potopila loď, takže prostě jako 2 kontejnery ničeho si prostě jako nedojeli a už nikdy nedojeli. Jo. Ale nejtypičtěji to podle mě bývá v tom, že se opravdu stane něco na cestě od toho dodavatele sem. To bývá nejčastěji. No, a nebo se taky samozřejmě může zapomenout objednat ten produkt. To se taky sám může. Může se to stát. Jak se může stát, že se plánuje milionová kampaň? Jako otázka je, jak dlouho dopředu prostě, jo. Já jako jsem taky zažil, prostě přišel jsem do firmy, do nové firmy a vlastně vidím, že jako za týden začíná televizní kampaň a já říkám, ale jako my ten produkt fakt nemáme. Prostě nemáme a nebude. A ten marketing tam sedí a říká, no jo, ale my když to zrušíme, tak storno poplatek je 85% ceny. A teď jako, já chápu, je to hodně peněz, ale tak těch 15% aspoň dobrých, protože nenaštvem ty zákazníky, kteří tam půjdou pro ten produkt prostě a on tam jako fakt nebude. Trošku divný, ne? Ale já nevím, nemám na to správnou odpověď, jako asi bychom se tady mohli dlouho bavit o tom, co je vlastně jako dobře, protože za mě to ten brand jako poškozuje obecně. A to je první věc. A druhá věc je, taky jsem zažil, že přesně jako taky televizní kampaň, ale na produkt, který byl téměř třeba 2x dražší, než třeba typicky na té Alze. Jo. Říkám, no ale to prostě jako k čemu? To je úplně jako nonsens, že jo? Specialista, markeťák má nějaký cíle, musí jako dodržovat KPIčka, má nějaký ROAS nebo i tu marži a podobně. A teď se jako výsledky zkazí. Něco se jako děje. Jo? Křivka jde nahoru v něčem jako dolů a teď se pátrá. Teď se proklikávají všemožný kampaně, proklikává se nastavení a opravdu se jako zjišťuje, kde je ten problém. A nemohlo se na to dost dlouhou dobu přijít a pak se vlastně přišlo jenom na to, že ty produkty a ty kategorie, které táhly v těch ongoing kampaní poslední týdny a měsíce, tak ten sortiment se změnil a najednou ty produkty tam nejsou. A ten specialista to vůbec jako nevěděl. Jakože byli skladem. A už pak nebyli. OK. Jo. Takže to jako přes léto to táhly prostě bazény a najednou to nebyly bazény. Ale to asi ne, na sezonalitu jsou jako většinou jako marketáci připraveni. Prostě změnila se skladba toho produktového portfolia, takže třeba bestsellery, který táhly nějaký výsledek, tak najednou třeba ty klíčové produkty, který opravdu ten výsledek táhly, sám se řekl, že 10-20% dělá jako 80 nebo 90% obratu, takže změnila se skladba toho portfolia nějak a ten výsledek najednou jako byl úplně jiný. A v tuhle chvíli bylo velmi obtížné a skoro až nemožný pro toho specialistu zjistit, že se to stalo. Jako, a mě zajímá teďka, a můžeme pak diskutovat o tom, jak tomu jako zabránit, ale mě zajímá, jak jako děje se to, stává se to, že nějaká kategorie jede a pak najednou není na skladě, protože jasně, může se potopit loď,
ale jako zapomene někdo objednat, nebo prostě už najednou ty výrobky se jako nevyrábějí. Zažil si to někdy? No hele, takhle, jako tam fakt záleží, jestli to je způsobený tím, že ten produkt není na skladě, protože to se stát může a děje se to běžně, anebo je to tak, že ta poptávka po tom produktu jako vyschla. Jo, jakože na skladě to je, ale lidi už to nekupují. Tak tohle asi nebyl případ jako vyschlý poptávky, protože nejspíš by to trvalo jako nějaký, jako asi, nebyl by to takový jako drop, jo, poměrně. Aha. Takže řekněme prostě, že nějaká skladba produktů najednou nebyla skladem. Jo, no tak jasně, no, tak to se jako děje, by se to samozřejmě nemělo, ale já myslím, že jsme to jako naťukli tím, že, nebo nastínili těma scénářema, proč se to děje. Prostě buď nemám na zaplacení dodavateli, nebo mu dlužím třeba, jo, jasně. A mu můžu dlužit už za nějaký faktury a on prostě řekl, hele, já už ti nedodám, prostě zaplať, že jo, jo, tak to může nastat. A jako na rovinu v e-commerce typicky, kde jako to cashflow je fakt jako tenký, jo, protože přesně jako PPCčka zdražujou, všechno zdražuje vlastně, tak ty marže ubejvá z obou stran. Zdražují i logistické náklady, takže jako ten dodavatel tlačí tu cenu nahoru, že jo, ty marketingové náklady zase tlačí tu marži zase dolů, takže jako vlastně se lehce může stát, že to cashflow toho e-shopu, který mu to před 2 rokama vycházelo, mu prostě dneska už nevychází. Tak si myslím, že to bude asi nejtypičtější případ, jo, že jako vlastně nedá na to cashflow. Jo, ale to je jako velmi zajímavý případ a zase asi mě to vede k nějaký jako prostě lepší produktový analytice, i vlastně jako u těch markeťáků, protože nějaká statistika na úrovni produktů to vždycky bylo jako asi běžný pro vás, byste třeba neměli informace vždycky o marketingových nákladech, ale aspoň jste věděli, co se tam děje napříč kategoriema produktama. Kategorie většinou jako markeťáci jasně rozhodně sledujou, ale i ta úroveň toho jako SKUčka a co se opravdu kde jako hlo, tak to ještě není tak běžný, už se to rozhodně posouvá. Věřím, že ta produktová analytika i díky tomu, že se aplikují ty produktové strategie, tak se posouvá dál, ale tohle je vlastně jako ta klíčová věc jako pro markeťáka sledovat ten trend. A pokud by tě napadlo, že máš k tomu jakýkoliv data nebo informace dopředu, tak zase tady bych to otočila zpátky zase k markeťákům. Dej vědět, že opravdu něco nedorazilo, nebo dejte. Jo, určitě. Že něco nedorazilo podobně, protože věřím, že jako markeťáci mají taky jako nějakou jako určitě sebereflexi a první, kde hledají chybu, je u sebe. A to znamená, pokud se někde dropne nějaký výsledek, tak markeťák první, co dělá, tak hledá, kde je chyba v těch kampaních, což je za mě dobře, ale je velká škoda, že třeba tím tráví tak velké množství času, kdyby jenom někdo mohl říct, hele, ale no, jako to důležité, co opravdu mi táhlo celou kategorii nebo celý moje portfolio, tak teďka fakt jako nebude. Jo, a je to klíčový. Jo, hele, ale ono to opravdu vychází taky jako na kousle, ta strategie toho nákupčího prostě, když je to ten nákupčí, který se jako nechá vláčet tím trhem prostě a jenom jako objednává z toho, podle toho, co se mu tak jako prodává a jako nepracuje s tím, tak pak se tohle může stát jako častěji, jo. A když je to ten, jak řekněme, seniornější, by se mi chtělo říct, nebo jako zralejší, prozíravější ten nákupčí, tak on by měl být ten, jako kdo trošku pomáhá tvořit ten trh, jo? To znamená, že jako přemýšlí přesně nad tím, jako že hele, tak jako dobrý, je typický, že tady ke GoPro kamerám je nějaký bundle s nějakým handlem, to prostě dělají jako, a už to dělají všichni. Co kdybych vymyslel něco jiného? Co kdybych zašel na ten marketing a řekl, hele, nemohli bychom udělat něco, já nevím, něco navíc prostě nějakou, a teď to je jedno, jestli to je soutěž, když si koupíš GoPro a natočíš tak něco, nebo jako pojďme něco vymyslet prostě, jo. A tam za mě je obrovský prostor, aby to nebyly přesně jenom to, že se sejde marketing s nákupem a je to o tom, kdo se jako v úzovkách bude mít větší klacek na toho druhého, že hele, ty si mi neřekl, že to nebudeš mít skladem, ty to nemáš skladem a my to neprodáváme. Nebo z druhé strany. Ale aby to bylo opravdu jako kreativně přemýšlet nad tím, jak teda získat toho zákazníka na svou stranu. No. To vidím fakt jako málo. Protože na to samozřejmě není čas. No. Pojďme teda ještě víc z té spolupráci, marketing, nákupčí. Ty jsi zažil nějakou konkrétní spolupráci mezi těmahle 2 týmama? Byl jsi na nějaký schůzce s markeťákama? Pár jich bylo. A jak to vypadalo? Hele, no většinou je to jako mlácení prázdní slámy, no, co si budeme povídat. Jako teda z mých zkušeností, věřím, že se to třeba někam posunulo, je potřeba říct, že jako taky jsem z toho jako oboru třeba 2-3 roky už venku, ale
většinou to fakt bylo o tom, jako tak, tady je nějaký kalendář, tady budou nějaký akce, buď nějaký dodavatelský, nebo přesně Black Friday, nebo já nevím, makový a takový. Ale že by se na těch schůzkách jako řešilo něco strategického, nebo jako, že by se tam řešilo přesně, hele, vypadl nám tady produkt, proč to tak je, tak takových porad jsem, no jestli nějaký, vlastně nevím. Jako vlastně si, nechci říct, že vůbec žádný, ale moc si vlastně na to nevybavu, nespomínám. A si, že je to proto, že ten trh takhle ještě jako, nebo trh, že ještě takhle nefungovalo a vždycky bylo jako důležitější objemově vyřešit, teď tady bude nějaká kampaň a já potřebuju tlačit tenhle sortiment. Protože umím si představit, a jako nechci mluvit za tebe, takže mě určitě doplň, že pokud taková schůzka proběhla, tak to bylo hlavně z toho důvodu, hele, teďka potřebujeme mít kampaň tady na tohle, pojďme se o tom nějak pobavit. Jo. Ale není to nějaká jako kontinuální součinnost těch týmů. No, ono to může být i kontinuální, ono to může být klidně každý týden, to jsem taky zažil, ale ta náplň je furt stejná, jakože co tam budou za produkty a teď je to taková debata, a nemohli by tam být tohle, ale vlastně jako že by tam byla nějaká synergie nad tím, jako ale uděláme něco navíc, nebo uděláme něco jinak, většinou to jsou jako, já jsem byl teda nejhlasitější většinou takových porad, protože mě to fakt jako štvalo věci typicky, že přesně mám na Heurece produkt a ptal jsem se na takové věci, proč mám produkt, na kterým já záměrně jsem drahej, mám ho sice zalistovaný na e-shopu, ale já ho prodám hlavně na prodejnách, takže na e-shopu jsem absolutně nekonkurenceschopný. Proč tenhle konkrétní produkt bidujeme. Jo? A nejhorší pro mě bylo, že vlastně ten specialista na druhé straně mi na to neuměl odpovědět. Vlastně neznal tu odpověď jako na jednoduchou otázku, proč. Protože to má v nějakém balíku produktů, protože to má nějaký parametry, protože to má hezkou marži, tak to biduju. Jo? A jako to mě vlastně štvalo úplně nejvíc. No, kdyby tady seděli marketáci, tak zase řeknou, co štvalo je. Jo, to je v pořádku, Ale to je právě. Ne, tak jako takhle, základ je samozřejmě komunikace a já jenom říkám, že ty schůzky, jako, co já znám, většinou probíhají, ale jsou vlastně dost takový jako nějaký, jo, že to bývá jako fakt o ničem. No. Já právě věřím, že i ty témata, které jsme dneska nebo i v ostatních dílech otevřeli, tak právě dají lepší pohled na to, proč a jaký témata by se mohly na takovýchto schůzkách vlastně řešit, protože zase, pokud už vím, že existovala nějaká vazba nebo vztah mezi markeťákem a nákupčím, tak markeťák odchází s tím, jo, zase chtějí tlačit nějaký jiný produkty a teďka zase tady nahodíme nějakou kampaň a podobně. Ale přesně takováhle ta strategická, jako víc rovina, jaký kdo máme cíle a pak jaký jsou cíle firmy a pojďme to nějak zkombinovat a pojďme opravdu vydělat ty peníze, protože na tom vlastně jako záleží, tak to tam chybí. No hele, já třeba, když jsem si fakt vzpomněl na konkrétní příklad, jo, a nevím, jestli to je úplně na úrovni PPC specialistů, to by asi nebylo fér jako to, ale když pak přijdeš za tím jako marketingem a řekneš, hele, mám tady dodavatele novýho, ten bych chtěl tohle mám na to takovou kupu peněz, prostě pojďte mi s tím, já mám nějaký myšlenky, ale pojďte mi s tím pomoct, jako milý marketingu, jaký bude ten mediální mix, jako toto, tak to skončilo letákem na prodejně. Já říkám, ty ale to jsou ty zákazníci, kteří k nám chodí. Já bych to potřeboval dát vědět těm, kteří k nám jako nechodí a tak jo, jakoby ten střed vlastně. Jo, tady už jako bych to už stáhla víc vlastně jako na marketingový ředitele a tyhle ty šéfiky, takže šéfici, tak se tam trošku pofackujte. Ale i proč tohle téma já s tebou otvírám, tak je i díky té situaci ohledně kampaní, který už jsou samo o sobě dneska opravdu jako automatizovaný. Jo, dřív stejně jako ty říkáš, jo, no tohle už nákupčí jako nezvládá dělat, protože to je jako další úkon a nezvládl by časově vlastně jako se věnovat tomu ještě čemu musí. A tady ten trend začíná být jako opačnej a z těch PPC specialistů se víc musí stávat strategové právě kvůli tomu, že už to není o tom, jak zoptimalizujou tu kampaň, jestli tam dá nějaká klíčový slova, jestli něco konkrétně bidujou, protože dneska už jako specialista nic konkrétně nebiduje. A jde to nebo nejde to mimochodem? Jako
to se děje na cenových porovnávačích třeba většinou. Ještě se biduje jako na úrovni produktů a na nějakých jako marketplacech. Ale v Google kampaních prostě dej nám peníze jako a nestarej se. A cíl a jako nestarej se. A tohle je nějaký ten trend, kam to směřuje. A v tu chvíli ten markeťák i díky tomu získává větší prostor a musí se tam posouvat k té strategii a vlastně řešit, OK, pokud už mám tady rozsegmentovaných několik málo kampaní, tak můžu ovlivnit vlastně nějakou kreativu a tyhle ty věci, ale můžu ovlivnit ten rozpočet a ten cíl, který dávám tomu algoritmu, ať už na Google, na Facebooku a podobně. A to, co se ještě zároveň ovlivňuje, kromě tohohle, je to, co dávám té kampani za produkty. Jo? Takže dávám té kampani ty produkty, které mají tu super marži. Ale zároveň tam asi nesmí být ty, co se neprodávají. Mm-hmm. Takže by to asi neměly být nejmaržovější produkty z kategorie tvý jo? Ale zároveň potřebuju tohleto vlastně vědět. A teď se právě hýbe s těmi jednotlivými strategiemi, které udělají ten největší dopad a řeší se jinými slovy to, co se do těch kampaní vkládá jako pro inzerci, než to, že dřív se opravdu museli vkládat klíčový slova, bidovat na úrovni sestav a podobně. To už jako vymizelo. Hele, a teď já to teda otočím trochu. Ty jako z pohledu markeťáka, když přijdeš teda už na takovou schůzku jako s nákupčíma, ty tam vidíš tu informaci třeba o té ABC analýze skladu. Jako, ne, vůbec ne, jasně. Jo. Nemáš šajnu prostě. Ne, tady právě jako točí se celá řada jednotlivých strategií, které třeba jdou právě jako řešit přes Dotidot a proto jako o tom mluvím, protože to hodně zažívám a jdou suprově automatizovat a je to jako perfektní. Uh-huh. Ale ty otázky jsou OK, a kterou z nich? Jasně. A my samozřejmě to pak jako vracíme, protože pomáháme těm klientům s tím, ať už jsou to agentury nebo vlastně in-house týmy v e-commerce, tak jako, no, my vám samozřejmě neporadíme, která je ta správná, to musíte vědět vy. Jo? A teď jako marketáci, no jo, tak my bychom zkusili otestovat jako na základě historických výsledků a tohle a víme, že firma chce mít teďka víc marži, jo? Než tržby, které byly fokus předtím. Takže... A nikdy ale nezaznívá jako ta spolupráce s tím nákupčím. Přitom tohle jsou všechny strategie a proto vlastně kladu některé otázky, které se týkají novinek, slev, jo, a prodlev třeba v naskladění, protože to všechno a marží, jo, logicky, že to všechno navazuje na strategie, které oni se snaží jako najít jako ty nejúspěšnější. Ale zároveň, i když oni v číslech uvidí jako úspěšnou, možná ta strategie vůbec není úspěšná pro tebe. Mm-hmm. A to je jako velmi zajímavý. Hele, mě k tomu fakt jako napadá jen vlastně, jako je to po nevím kolika desítkách nebo hodin jako zajímavý závěr, ale jako ta komunikace je klíč prostě, jo, jako vlastně říct si, srovnat si ty mířidla v tom, že si říct jako hele, tak strategie firmy je nějaká, dobrý, to je nějaký velký obráz, ale jako rozpadnout to na to dílčí kroky, jakože hele, dobře, tak co v té kategorii můžeme udělat jinak? Nebo jak můžeme, já už jsem to zmiňoval, jak můžeme ten produkt, co je top 16, vytáhnout na top 5, protože tam je ta marže. Jako co okolo něj obalíme, jakou marketingovou strategii, nejde to nějak jako přebarvit, voleštit, nastříkat a prodat? Mm-hmm. No, široký téma. Ještě věřím, že bychom o něm mohli hovořit dál, protože pokud bychom natáčeli nějakou další minisérii, tak si umím představit, že tam chybí ještě jeden minimálně článek v té diskuzi. Máme tady nějaký performance jako tým, který propaguje produkty, nějaký marketingový kampaně. Jsou tady logicky nákupčí, který musí ty produkty naskladnit. Ale pak je tady ještě jedna realita a to je, že i když markeťák třeba propaguje nějaký produkt, a proklikne se z reklamy člověk nebo zákazník na ten produkt, tak to ještě neznamená, že koupí opravdu ten produkt. Mm. A to už pak souvisí zase s tím, co se děje na webu, jak je optimalizovaný web a jestli ten web vlastně pomáhá tlačit produkty, který potřebuje ten nákupčí, anebo zároveň ten specialista. Takže to je takový jako triangle a bylo by ještě zajímavý vlastně tady mít potom někoho třetího a popovídat si o tomhle, protože řešíme furt, jaká strategie produktu je nejlepší. Ale pak se děje, že ty produkty, které jako jsou inzerovaný, tak se ale nekoupil ten produkt, protože prostě člověk našel něco jiného na tom webu, nebo byl dotlačený třeba nějakým UX a zase k něčemu jinému. Mimochodem tohle je zajímavý, že tohle ty nákupčí přesně jako vůbec nevědějí. Jo? Mm-hmm. A ty jsi zmínila ještě jednu hezkou věc, že kdo je jako first buyer. Mm. A já vlastně, když vím, že něčeho prodávám 30, to mě by jako kategorie manažera hrozně zajímalo, kolik z těch 30 byli first buyers a kolik byli jako opakovaný. Hrozně. A stejně tak jako, hele, přišel, jako na web přišlo 20 lidí,
koupili 3, ale 2 z nich koupili úplně jiný produkt než to, tak to by mě taky sakra zajímalo, ale vlastně to ten nákupčí podle mě nemá šanci vědět dneska. Super. My nemáme rozhodně řešení, ale máme spoustu, jako věřím, insightů, za který hrozně moc děkuju. Mě to taky udělalo jako velmi dobrý obrázek o tom, jak fungují nákupčí a zase líp se mi určitě přemýšlí o těch jednotlivých jako strategiích a o digitálním marketingu a v performanceu zvlášť. Tak o tom se mi přemýšlí líp. Já doufám, že to pomohlo nejen PPC specialistům, ale že jsi vlastně inspirací pro ostatní nákupčí, že tam padlo dost zajímavých věcí ohledně toho, jak být i lepší nákupčí. A asi pro ty začínající je potřeba říct. A já ti tímto poděkuju. Věřím, že reporting nějaký určitě bude klíč, protože jsme si povídali o tom, že většinou je víc třeba kategorie manažerů než je specialistů, že každý týden se potkávat asi s každým jako manažerem nejde. Zároveň většina jako tržeb je generována nějakým menším množstvím kategorií, takže minimálně pokud se vybere nějaký fokus na ty jako majoritní, tak by se šlo potkávat s kategorii manažery. A pak je to za mě o propojování dat, protože ty i specialista tak operujete s nějakým product ID, s nějakým SKUčkem. Tohle je párovací klíč, který všechny tyhle ty informace dokáže na úrovni produktu vlastně dát dokupy a věřím, že ta produktová analytika a propojení dělech světů v tomhle dává velký smysl. A pak vlastně si povídat a řešit ty strategie. Dobře, já ti moc poděkuju, Jardo. Bylo to výživný a skvělý a hrozně mě to bavilo a díky, že jsi tady se mnou dneska byl. Já moc díky za tvůj čas a bylo to moc příjemný. Díky moc. Vám moc děkuji za poslech, doufám, že se vám minisérie líbila a zase s nějakým dalším ožehavým tématem se třeba brzy uvidíme. Díky.